Krásné dobré ráno, já jsem se teď připravila snídani a jak můžete vidět, jsem ještě v pyžamu a nejsem vůbec upravená, ale měla jsem chuť se nejdřív najíst. Takže si to dáme, je to dort ze Starbucksu, je to s černým čajem a mandlovým krémem, jo, s černým čajem a mandlovým krémem a je to v rámci 50 let výročí. No, takže jsem ho tam nemohla nechat a tady máme normální kávu, protože jsem ho kupovala včera večer. Tak jdem na to. Ještě vám jenom řeknu, jak opravdu chutná. Je hrozně takovej, teď musím dávat pozor, ať mi to nespadne jak minule. Je takovej vláčnej, počkejte. Takovej hodně vláčnej, jakoby mokrej a ten krém je hodně mandlovej. Kdybych asi nevěděla, že to je černý čaj, tak to asi úplně nepoznám. Ale je moc dobrý. Ale ten sakurovej mi chutnal asi víc. Ten krém samotný je dobrý. No nic, já se to jdu užít. Malej update. Čím víc ho jíte, a zapijte kávou, tím je lepší. Opravdu jo? Něm. Tak jdeme dál. Uběhlo asi 5 minut, já jsem se namalovala, teď se potřebuju ještě učesat a já nevím, co nám dneska Japonsko přinese. Mě zatím přineslo, že tady snackuju. Vlastně teď jdeme na zastávku, která je na Shinjuku Station, ale jdeme vnitřkem, jakoby v podzemí, úplně stejnou cestou můžete jít i nahoře. A stále jdeme. Hrozně vtipný je, když třeba tady vlezete do metra a já si vždycky myslím, že vlezete a už jste zároveň dobře. A už jste zároveň prostě jakoby na peronu, ale tady to je tak, že vylezete do metra a ještě třeba 3 kilometry. Musíte jít. Jdeme stále správně a jdeme už třeba 8 minut, jo. Tak jenom abyste věděli, jak daleko to je od vlezu do metra. Ujelo nám to. Nebo řadit podle těch linek. Tady je vagon číslo 2. Vagon číslo 3. Podle Google mi to psalo, že mám vlíz do vagonu číslo 5, protože bude nejblíž k výlezu C3, který chceme použít. A jezdec pojede na A7. Víte, z čeho to je? Z Harryho Pottera. Vlastně tady to je úplně super vědět. 1, 2, 3, 4, 5. vagón a jede to tímhle směrem. No takže jelo za minutu a půl to metro. Tak nevadí, že to ujelo. Tam jedeme!
Jinzer. Pamatujeme výstup C3. Tady je to velmi ošere. C3. Tamhle. Tyhle, to je hezká stanice. C3. Pěkný. Já prostě miluju japonský pekárny. Možná jste slyšeli naši přednášku s Adamem Gabrielem v kempu v Praze, kde jsme mluvili právě i o Ginze, protože tady je spoustu nádherných mrakodrapů, ale jako přenádherných. No a dneska se tady otevírá novej. Já už ho vidím. Tamhle je. Jdeme se tam na něj podívat. No a samozřejmě to není jen tak ledajaký mrakodrap, je totiž velmi, velmi ošare. Ginza je totiž plná různých Chanelů, Louis Vuittonů, Hermesu, Omega, Rolexek a tak. No a vy víte, že já zbožňuji Louis Vuitton. Co naděláte? No a tenhle mrakodrap nový je nový Louis Vuittonový obchod, ale zároveň tam má první Le Café, Louis Vuittonovou kavárnu, která se otevírá dneska, ale já už tamhle vidím brutální frontu a sekuritáky a tak. To je sobota, myslím si, že se tam dneska nedostaneme. To je on, ten mrakodrap. Wow, a tamhle to se mi moc nelíbí. Dáme si z té fronta na obchod a tady na kavárnu. A vždycky na konci fronty stojí takhle pán s cedulí, abyste věděli, kam se máte stoupnout. Já se těším. Ale řekla bych, že vypadám spíš jak kdybych to tam chtěla vykrást. Paní přede mnou má taky Louis Vuitton. Tak teď jsem přijel týpek v Lexusu a vystoupil v bundě Louis Vuitton. Zastavil přímo před tím obchodem. A já tady, přelometrem. Balance. Tady tou károu přijel, ale stejně se zařadil do frontičky. Je 11, tak by měli začít pouštět. A jdem. První douti, co jdou nakupovat. Já bych šla taky nakupovat, ale myslím si, že si můžu dovolit tak jenom tu Louis Vuitton kávu. Jupi, začali pouštět do kavárny. Za tu hodinu, co tady čekám, tak se to ještě nepohlo, ale aspoň mi vyhládlo. Mohu něco teplýho. Já ani nevím, co tam vlastně mají a ani nevím, jak to tam vypadá, protože nelíkly nikde žádný fotky. Už pouštěj, třeba se posuneme o krok. Jupi! Ano, byl to opravdu doslova krok. Abychom měli rozestupy, tak máme vždycky stát u červené tečky. Jelikož už tady stojíme asi hodinu a není tady internet a já nemám internet, tak jsem si říkala, že vám něco řeknu a už se tady hlavně nestydím, protože s holkama tady hodinu felíme, takže chtěla jsem jenom jakoby trošku stáhnout to stigma, který je na značkách, jako je právě Louis Vuitton, Chanel, Gucci a tak podobně. Protože i já jsem to tak dřív vnímala, že to je prostě značka jenom pro
dámičky, které nosejí podpatečky a jezdí všude autem a jediné, co dělají, je, že nakupujou. Ale tak to vlastně vůbec není. Nebo aspoň doufám, že ani já takhle nejsem třeba vnímaná, protože já mám třeba tady tu kabelku Louis Vuitton. A mám i pár jiných značek a pár jiných kousků, ale pro mě to je něco, co vlastně nosím skoro furt. Něco, co můžu pořád točit dokola a svoje sekáčové outfity nebo outfity, které dostanu na základě třeba focení, tak můžu povýšit o třeba další level. Prostě vemte si, že já mám teď všechno bílý na sobě, nebo jakoby pod tou mikinou a bundou. A i vlastně na téhle mikině a bundě se ta kabelka hodí. A celý Japonsko, celý ten měsíc jsem nepoužila jinou. A hlavně, když potom porovnáte třeba jak kvalitně je udělaná, tak opravdu kvalitně udělaná je. Ale je to taky forma nějaký odměny, kterou když prostě... Pardon, já jsem musela teď zastavit povídání, protože tamhle je ten pan sekuriťák v tom odrazu. A vypadá, že je strašně malej a ještě jak má tu roušku. Tak je strašně... Až tam přestrhodíte ho. No, tak ještě jsem chtěla říct, že to pro mě je nějaká forma odměny. A odměny jako obecně jsou strašně důležitý a je úplně jedno, jestli to je kabelka, jestli to je dobrý jídlo, jestli to je zájezd, jestli to je prostě jenom to, že si lehnete na zahradu a odpočinete si na sluníčku. Odměny jsou strašně důležitý, protože v mozku, když si řeknete třeba, nevím, dneska umyju nádobí a opravdu to nádobí umyjete, tak v hlavě se vám spustí to, že jste zvládli něco udělat. No a to samé, když třeba si řeknete, že uděláte, já nevím, nějaký test nebo něco takového. Tak v hlavě se vám spustí to, že jste strašně rádi, že jste to udělali. A když se toho ještě takhle hezky odměníte, tak proč ne, když to tak cítíte? Odměňujte se, mějte se rádi. A ať si každý nosí, co chce, ne? Máme nový puntík, nový auto a nový výhled. Ale už vím, co udělám jako první, až se dostanu do té kavárny. Budu se vyčůrat. Ale očividně jsme taky všichni stejný, protože tamhle ta paní má to sukni, na kterou jsem se ptala, jestli chcete. A tamhle ten pán má boty Tokio 2020. OMG. To jsem já a já. Ve frontě. Podle rychlosti fronty předpokládám, že tam je tak jedno místo. Můžeme si prosím jenom říct tady, jak moc cool je zase ten pán celý v tom černým. Představte si tu love story. Potkali se ve frontě na Louis Vuitton. Akorát každý stál v jiný frontě. On na obchod a já na restauraci. Vycházejí první lidi s nákupníma taškama Louis Vuitton. A já doufám, že si tam budu moct dovolit kávu. Možná jsem čím dál větší Japonec, ale čím dál menší člověk, co má hrozně dlouhou ruku. Pan Tokyo Olympic 2020 bota už dává své údaje. Jde dovnitř, to znamená, že přede mnou už je jenom 7 lidí. A tady někdo nakupoval. Klanící delegáti. Se líbí hrozně jedny boty, jsou takový sandálky, tak volají moje jméno. Že by pan Tokyo Olympic 2020 bota šel dovnitř? A už jsou tady cvakeři. Docela bych si dala nějaký jako slaný croissant. To by bylo dobrý, kdyby tam měla něco takového. Ale nejradši bych si dala udon. Tak teď nevím, ale pan Tokyo 2020 tady teď se mnou čekal hodinu a půl, skoro dvě, a nešel dovnitř. What? Tamhle je teď paní, co šla po pánovi s botama a taky hrozně se
Ta paní omlouvá. Dostala nějaký papírek. This is not looking good, guys. No, tak taky odešla paní. Pak nevím, co se děje, ale pan Tokio 2020 se vrací. Vyžadou z mě. On má určitě... Ne, měří mu teplotu. No. Tak co, půjde dovnitř? Jde dovnitř. Yay! Jsou to 2 hodiny. Já už jsem 3. A fronta. Až tamhle, jak je to cedulo. Jenom chci říct, že jsme si přivstali. 2 hodiny jsme čekali a jsme 11. No, teď musíme počkat, až nás zavolají. No, tak já mám teď dilema. Mám dilema, jestli... Chci mi dělat totiž teď kousek meníčka do toho, do té kavárny. A měli tam vlastně jídlo za 3900. Tak jsem si říkala, jestli jako to má smysl, jestli se to nemám vzdát, že jako čekala jsem sice 2 hodiny. No a nevím. A potom tam mají dezerty, a to jsou kolem 3000, tak? A káva stojí asi 1900. Přijde mi blbost tam jít na kafe, když stejně piju jako obyčejnou černou kávu. Tak nevím. Nevím, jestli tady mám vzdát prostě. Zase mám takový to klasický, Naomi, ty si to nezasloužíš. A teď je přede mnou 6 lidí a ještě se to vůbec nehlo. Takže nevím, jak dlouho to bude trvat. Už mám hrozný hlad. Brala jsem jako znamení, že tady byla udonárna, takže to dopadlo takhle. No takže jsem se rozhodla pro udonek. Beru svůj Louis Vuitton kabelku a jdeme do Louis Vuitton kavárny. O víkendu taky bývá v Japonsku normální, že vlastně tady, kde jezdí auta na silnici, tak se to uzavře a je to jenom pro pěší, ale od té doby, co je pandemic emergency state, tak to nechávají, protože tolik lidí tady stejně není. Každopádně mám velkou radost, že jdeme do Le Café V a já si prostě pokecám svoje bílé kalhoty vajíčkem od udonu. Wow, velmi ošaré. Tak jsme dokázali, jsme v Louis Vuittonovém výtahu. Woo! Oh my god, tak jsem zvědavá. Jsem pak zvědavá, ale asi se mi za chvilku vybije telefon. Okay.
Asi vás nedělá. Wow. Nemůžete si vybrat, kam se posadíte, protože zatím to je prostě narvaný. Dneska je opening a já mám takový štěstí, že mě neposadili na bar, ale prostě sem. Takový krásný místo. Takže tady máme meníčko. A buď si můžete vybrat celé jídlo, jakože od polívky přes saláty. Nebo kávu, čaje, víno, nealko, šampaňský, láhev šampaňského, sendvič, ne, tady ještě jsou vína stále, spirits, sendviče a saláty, to kdybych věděla, tak si dám asi sendvič, ale to nevadí, dáme si asi nějaký dezert. A tímhle si umyjete ruku. Nebo ruce. Je tady soukromý záchod, který když jsem přišla, tak se sám otevřel. Well, I can do this all day. To je hodně ošare. No, tak... Tak je to tady. Slavný Louis Vuitton parfait. Kdybyste mohli cítit ty jahody. Nevím, jestli mi slyšíte, protože tady mluvím hrozně potichu, protože přece jenom jsme v luxusní restauraci. Kdybyste mohli cítit, jak krásně to voní. Ale jdeme to ochutnout. Tohle si dáme na sebe. A jdeme na to. To je strašně dobrý. Co je hůdka. Strašně dobrý. Hrozně moc dobrý. To nezmrzly na dole ještě. Pistáciová. Jo. Takže tam je dole, jakoby kousky jeho. Jdu si to užít. A samozřejmě bych to nebyla já, kdybych nebyla prase.
Tada! Ani jsem nepotřebovala na záchod. Jenom jsem vám chtěla ukázat luxusní samootevírací ošaré toilet. Tak pa. To ty mokré jdeš. Vždycky jsi mokré. Ten obchod nemá konce. Jsou tady. Tyhle ty se strašně přeju. Tyhle ty, ale na podpadku jako jsou tyhle. Krásný. Za zkoušku těch bot asi nic nedá, že jo? Děje se, to jdeme zkoušet. Akorát se trošku stydím. Mám furt jedny ponožky. Tak si zkouším tady tu kabelku. Tak jenom vám chci říct, že jsem sem přišla v 10.20. Je půl čtvrtý. No tak já myslím, že je čas vyrazit dál. No. Tak to jsem si užila mega. A jsem hrozně ráda, že jsem si nakonec dala. Sice mega drahej, ale moc dobrý desert. A brala jsem to spíš jako takovou návštěvu muzea. Že platím i za ten strávený čas tam. A hlavně byl fakt dobrý. Zážitek to byl skvělej. A moc jsem si to užila, takže nehleďme na peníze. Ty budou, my nebudem. Tak se jdou kouknout dál. Ale mám jenom 10% baterky. Tak nevím, jak to vydrží. Ještě jsem vám jenom chtěla říct, že vlastně jsem tam poprosila pána, jestli by mě náhodou nevyfotil tam před jedním prostě nápisem. A on že jo. A vlastně celá fronta na mě koukala a nebylo to, jak když se fotíte takhle v Čechách a všichni začnou dělat. Štrapný. Trapná holka, ty vogo. Všichni tam stáli ty Japonci a dělali kawaii, kawaii. Jako taková malá jako věc. A jaký je to rozdíl? O tamhle tý zelený budově jsme taky mluvili s Adamem Gebrianem na přednášce v kempu. Milky je cukrárna a ta holčička, jak tam vyplazuje ten jazyk, tak to se jmenuje Pekočan. A vždycky říkali, že vypadá jak já. A nevím, teď v té roušce si jsme všichni podobný. A jo, ale ono je na tom tričku. A nebo tamhle. Na co se to stojí fronta vůbec? Na zmrzku. No tady si můžete taky koupit nějaký dort sebou. A nebo happy bag, což je klasická japonská věc. Za 1500 si prostě koupíte tašku a nevíte, co tam je. Takovej dárek od sebe pro sebe. Je tady taky flagship Gapu, tamhle Bottega Venta, Armani. Všechno tu je. Všechno. Ferrari. Vrum, vrum. Že bych si tu našla nějakýho bohatýho Japonce. Máme Dior. A tamhle ta budova, to je Ginza Six. A to je obchodák právě s různýma luxusníma značkama a uvnitř. Je to úplně nádherný. Chceme se tam kouknout. Tak tohle je prosím Ginza Six.
jsme taky náhodou byli na té přednášce, jak jsem měla s tím Adamem Gabrianem, už říkám, že po 150. Tak jsem mluvila o tomhle, což je úplně nejlepší pekařství v Japonsku. Jako nejlepší ever. Já jsem na něj přišla tenkrát hroznou náhodou a potom jsem zjistila, že je strašně slavný. A dělají tam nejlepší ampamany, což je vlastně houska, která je plněná fazolema sladkýma. Ale je to skvělý a mají tam různý druhy, jako mačový, cream cheese, mají tam i jakoby puding a tak podobně. Jsem si vždycky kupovala 3 na snídani, ale dneska tam je teda pěkný nával, tak nevím, jestli se tam vůbec chci spát. Tady píšou cream, jam a takhle to teď nabírají pánové v rouškách a rukavicích. Takže tamhle tu pekárnu Ginza Kimuraya, tu dejte, když budete na Ginze. No, já ještě se chci projít, tak nechci tahat bochníčky sebou, ale když bude čas, tak se tam ještě vrátím. Není to poslední den. Ginza mi vlastně svým způsobem připomíná takový New York. Ale když jsme u toho, tak jsem ani v New Yorku nikdy nebyla, takže nevím, jestli mám pravdu, ale takhle si to tam nějak představuju. Tohle jsou takový ty schody před Mets, kde se dávala Serena a Blair. Mimochodem tenhle Starbucks na Ginze je první ever Starbucks v Japonsku. Starbucksí historie tady. První Apple Store v Tokiu a Furla a Michael Kors. Miluju Baobao. Tamhle to Le Café Dottor. To je hrozně vtipný, protože v Japonsku je takový chain, který se jmenuje Dottor. Ale tady na Ginze, když je všechno ošare, tak to bude Le Café Dottor. Cartier, Tots. No všechno to je. Ve zkratce je Ginza taková pařížská, jako je v Praze, ale je to rovnou celá čtvrť. A většinou tady bývalo strašně moc turistů a hlavně Číňanů a Korejců, kteří utráceli úplně neuvěřitelné peníze. Ale teď to tady zase patří Japoncům, je to docela sranda sledovat. Tak teď jsem si v kombini koupila tady čajdu. Budu se tady ještě trochu projít, ale už se mi vybije telefon, protože mám 5%. Takže nevím, kde se uvidíme dál. Ale určitě neuvidíte to, co já teď uvidím, což mě trošku mrzí. Neva. Zdravím do mých oblíbených kaváren v Praze. Osada v Holešovicích na Ginze. Co se toto děje, pánové? Jinak vidíte tamhle ty pruhy, tady ty. Tak to je 7-11. Uděláte pár kroků. A je tady další. Tady jsem jela včera Shinkansenem. Já jsem si říkala, co mi to připomíná, protože já si pamatuju tamhle to Smile Everyday. To si pamatuju a tamhle jezdí Shinkansen. Tady potom. Tamhle ten dům. Nejužších domů Japonska. O to jsme taky mluvili v přednášce. Jú, a tady je taky ta jakárna. Až se to tady dlabou hezky. Mňam, mňam, mňam. Mimochodem, abyste si nemysleli, že jsem blázen, tak tohle je fronta na ramen.
A tady? Fronta na sušenky. Ahoj, takže teď se tady nabíjím a u toho přemýšlím, kam zajdeme na véču. A vůbec nevím. Vůbec nic nenapadá. Takže popřemýšlím a uvidíme se asi tam. No tak já vyrážím. Vůbec nevím kam. Ale znáte to, takový ten pocit, jakože se chcete trochu zprasit. Tak to teď mám přesně. Takže uvidíme, co potkáme. Dobré. No. Jo, tu čepici jsem si zapomněla. No to nevadí. Tak. Véča! Véča! Ale co to bude, nevíme! Výborně. Takže začalo pršet. Tak to nepůjdeme nikam daleko. Něco tady hned u hotýlku. Podívejte, co jsem teď našla. Tady je napsaný Čeko. What? Česká hospoda. Tohle vypadá jako yakiniku a tamhle to vím, že je kanžík pro jakoby jednoho člověka a yakiniku je normální jídlo, který se dáváte ve skupině. A já yakiniku miluju, to je jako jedno z mých asi 150 nejoblíbenějších jídel. A právě mě vždycky mrzí, že jsem tady sama, že si to jako nemůžu dát a jestli tohle je jako, že se to může dát jeden. Jdem to omrknout. Vypadá to i hrozně levně, to je až podezřele levný. No tak co, za zkoušku nic nedáme. Máte všelijaký omáčičky, lemon, red chili, tam je miso, sojovka a tady si takhle natáčíte vodu. Je to tady rýže se syrovým vajíčkem, masíčko, kimchi, polívka a jedeme grill. Musím se tady udělat trochu prostor. Oh my god, na tohle se tak strašně těším. A
protože když si položím tamhle telefon, tak je úplně rozehřátej. Tak bohužel neuvidíte, jak to papám. No nic, já se tak užím. Bude tohle objev roku. Ještě to skvěle hrajou. Tak tohle, maso výborný, rejže s vajíčkem top, kimči výborný, omáčky výborný, polívka výborná. 12 z 10. A tohle celý nás stálo 770. What? No, let's go. Oh my god, tak teď odcházím, tady za mnou je ta jakýni kárna. Co to bylo? Tak dobrý, tady svítí neon hezký, tak jako za tak málo peněz, tolik muziky, syrový vajíčko tam bylo, mega dobrý, tam budeme chodit, to je jasný, už teď. Ježišmarja, to bylo dobrý. No tak to bylo dneska velmi podařené. Já se tady půjdu projít. Koupím si někde snídani. A ještě se asi rozloučíme. Večerní Shinjuku. Ale dneska to nějak zaje prázdnotou. Všechny tyhle hospůdky. Tady je sobárna. Tamhle to vypadá hezky. Snídaně už je tady. Rozpršelo se, já nemám deštník. Takže utíkám domů. A jdu upravovat tenhle vlogis. A doufám, že vás to bavilo. Že se vám to líbilo. Že mi zanecháte nějaký komentář a že se uvidíme zase u dalšího vlogu a že chápete trochu, jak to myslím s těma ošary věcma. Mějte se hezky a pa, pa, pa. Čau, guys.